Po 2 měsících prázdnin se opět setkáváme s našimi školáky. Letos se z nich stala už 5. A. Paní Štelko, v minulém díle jste zmiňovala, že děti se kvůli distanční výuce nestihly nějakou látku doučit. Jak na to letos navážete? Tak v první chvíli samozřejmě zopakujeme to, co jsme se učili ještě společně, protože nemůžeme navazovat hned něčím novým, takže budeme v první chvíli opakovat a potom nás čeká právě ta zmíněná látka, což je shoda přísudku s podmětem. Takže budeme postupně plynule z opakování přecházet na tuto novou látku. Co vás v letošním školním roce ve výuce čeká nového? Tak v českém jazyce nás čekají ještě přídavná jména a mluvnické kategorie u přídavných jmén a pak už budeme opakovat v podstatě to, co si děti probrali za celé 4 roky. A v matematice potom zvětšíme obor, rozšíříme ho do milionu, budeme dělit dvojciferným číslem a zabývat se velkými čísly. V přírodovědě nás čeká oblíbená kapitola a to je člověk a tělo. A ve vlastivědě si budeme povídat o Evropě, na což můžeme navázat, jak děti cestují. A ve chvíli, kdy si dopovíme všechno o Evropě, tak potom budeme mluvit podrobněji o České republice. Maruško, kde jsi byla na prázdninách? Na prázdninách jsem nejdřív byla na chatě, u babičky, na táboře a pak ještě jednou na chatě. Byl jsem na různých výletech. Jsou nějaké změny ve třídě? Přes prázdniny se nám odstěhoval jeden žák, on k nám přišel nově a teď se pro změnu zase odstěhoval, takže máme minus jednoho žáčka. Naschledanou, děkujeme.